Já tenhle ten pořad velmi rád sleduju, protože když jsem vždycky zahraničí a nemám co dělat, trošku se nudím na pokoji, tak si rád spustím tenhle ten pořad. Takže jsem rád, že i já jsem se semkom dostal a mohl jsem přijmout moc rád tohleto pozvání a já doufám, že se to vydaří a že budu odcházet spokojený. Tak představu úplně nemám, asi to bude ohledně toho juda, když už jsem tady. Myslím si, že se určitě zabrouzdá ke Grólovi, což je můj velký rival a většinou, když jsem někde, tak se o tom bavíme. Takže myslím si, že určitě tohle to asi nevynechá, jinak se nechám překvapit. Tak v tuhle tu chvíli asi úplně si nespomenu, takže zatím asi žádnou ne, třeba mě něco napadne. Tak samozřejmě se těším, když mě vlastně z produkce volali, že mě sem pozývají, tak jsem samozřejmě byl rád, takže se docela těším.